Podejte zprávu ostatním. Subjekt číslo 110178 let podepsal splácí. Subjekt číslo 002386 let podepsal nesplácí. Subjekt číslo 112177 let podepsal splácí. Subjekt číslo 081581 let podepsal splácí. Subjekt číslo... Když zahlí ten slunce, tak nevíme ani, jestli bylo pravý nebo jen z pramice hnuli. Čekáme v zástupu klíčový krky a chodba je zbavá. Kdo mi kam vede? Nežíme, nežíme, těmhle tým koritem. Končíme, možná už je, pršeným dávitem. Nežíme, nežíme, těmhle tým koritem. Končíme, možná už je, pršeným dávitem. Číslo 228-11-86 let podepsal splácí. Subjekt číslo 115-20-82 let podepsal nesplácí. Blažková Helena, 83 let, podchycena. Kopecký Richard, 84 let, podchycena. Odložil Bebřich, 81 let, podchycena. Svozilová Helena, 79 let, podchycena. Melchizedek, věk blíže neurčen, podchycena. Světlonožka pro každého. Světlonožka do každé rodiny. Společnost Světlové budoucnosti STD vás vítá ve svém studiu a upřímně vám blahopřeje k vašemu velkému vítězství. Vyhrála jste, paní Helena. Vyhrál jste, pane Richarde. Vyhrál jste, pane Bedřichu. Vyhrála jste, paní Alena. Vyhrál jste, pane Melchizedeku. Naše společnost si vás nesmírně váží. Dostavili jste se na naše pozvání do našeho studia, naší společnosti STD, abyste si vyzvedli vaši výhru z naší bohaté, naší nabídky, našich vynikajících a našich kvalitních, našich produktů. Vaše výhra, to je světlonožka. Světlonožka pro každého, světlonožka do každé rodiny. Nyní obdržíte naše slevové kupóny na měření vašeho tlaku. Normálně stojí 5000 korun, ale vy, naši milí výherci, je budete mít za pouhých 500 korun. Vložte příslušnou sumu do škvíry v automatu, vypadne vám slevový kupón. STB je tu pro vás. STB je tu s vámi. Slevový kupón, který jste obdrželi, nyní vložte do škvíry a zřetelně ohlaste svoje rodné číslo.
Děkujeme vám za vaši důvěru. Srdečně vám gratulujeme k vašemu velkému vítězství. STB je s vámi. Pokud by někdo z vás nebyl s našimi vašimi údaji spokojen, může opakovat postup po uhrazení příslušné částky. Normálně činí příslušná částka 7 000 korun, ale pro vás, naše vítěze, pouhých 1000 korun. STB je tu pro vás. STB je tu s vámi. Děkujeme vám za vaši důvěru. Srdečně vám gratulujeme k vašemu velkému vítězství. Za chvíli podpisem stvrdíte vaši výhru. Vaše výhra, to je Světlonožka. STB je s vámi. A nyní jsme pro vás připravili malé pohoštění s doprovodným programem. Budete si moci vybrat mezi tureckou kávou nebo rozpustnou. Káva se podává s čerstvým loupáčkem. Pohoštění pro běžného zákazníka stojí 10 000 korun, ale pro vás, naše milé výherce, pouhé 2 000 korun. Po vložení příslušné částky do automatu se přemístí. Now stand up and ride. I only thought you out so I could beat your ass a second time. Roar like Chewbacca, the voice of Mufasa. I'm on the leader of your lift, your Kukwaka. Sit Lord, you run, so suck on these. Podejte zprávu o stavu. Zhrňte to. To je váš problém, vyřešte ho. Chci slyšet celkový zisk. Jak tomu mám rozumět zhruba? Jak mě vysvětlíte, že tak málo? Neděláte, co můžete. Jaký je průměrný věk subjektů? Jak mě vysvětlíte, že nejste schopni oslovit subjekty nižšího věku? Jak mě vysvětlíte, že nezavírají? Vy jste odporní, hnusní, nechutní a sprostí.
tak je poražte jejich vlastní zbraní. Zesilte nátlak. Víc poezie, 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 poezie. Mér poezii, mér poezii, nicht byl, is gegen uns. Nám nádo poezia. Kdo chačet poeziu, chačet nás. Kdo nechačet poeziu, nechačet nás. Es muss nur poezii existieren. Miru mir, miru poezia. Unsere poezii macht frei. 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 Subjekt číslo 750211 83 let podepsal kupní smlouvu produkt Světlonožka zpátky 10 let 3000 korun měsíčně. Subjekt číslo 750212 84 let podepsal kupní smlouvu produkt Světlonožka zpátky 8 let 4000 korun měsíčně. Subjekt číslo 715 213 81 let podepsal kupní smlouvu produkt Světlonožka zpátky 12 let 5000 korun měsíčně. Subjekt číslo 750 214 70 9 let podepsal kupní smlouvu produkt Světlonožka zpátky 15 let 3000 korun měsíčně. Gratulujeme k vítězství. O, ty pravěká moudrosti stáří, vyvyšována buď navždy a na pořád. Ty jsi jako strom pevný kmen s vrázčitou tváří. O, jak přenádherné spočinutí je v tvém přívětivém stínu. Ty nikdy nevysychající moudrosti stáří. Jsi jako průzračné prameny vod, k nímž laně chodí být. Stáří, toť posvátná moudrost nekonečná. Stáří, toť skrytý poklad nejvzácnější. Stáří, toť hloubavá prozíravost.
Nevím, kde jste byli naposledy v divadle. Tak nebo nevím, kdy jste byli naposledy v divadle, který režíroval a připravoval tady náš pan senátor. Jsem si vždycky říkal, co v tom senátu dělají. Jo? No, myslím, že už to víme. Já si myslím, že to bylo jasné, ne? Co se děje. Tak já nevím, co jsi měl za otázku na mě? Já jsem neměl otázku, jsem si v podstatě i odpověděl, jako co v tom senátu děláte. Ale... Takže děkuju za rozhovor a já se... Ne, Zdenku, no. Možná tak jako, abychom to nechali trochu utřepat, jo, ten zážitek. Ano. Chviličku, že jo. Tak jak chutná moc mocných? Moc mocných? To já nevím. Ale víš. Já nejsem nějak mocnej. Jsem nemocnej. A skromnej. Skromnej, samozřejmě. To je moje nejvýznačnější vlastnost, že jsi strašně pokorný a skromnej, víš? To máme všichni skouti stejný. Tak to jsi se mě ptal? Jak to máš vlastně? Teda, jak to vlastně máš tou mocí? Tou mocí. No tak ta moc, jak jsme viděli tady v tom představení, jsem obydlivě sledoval, že tak... To se jedná samozřejmě o zneužití moci, že? Čili tady nejde o moc jako takovou, ale o zneužití moci, že? Čili moc jako taková je určitě dobrá, protože moc je svěřená Bohem, že jo? To říkal pan Ježíš Pilátovi, nebyla by ti dána žádná moc, kdyby, nebo neměl by žádnou moc, kdyby ti nebyla dána z hůry. Čili moc je určitě potřeba, aby tady na této zemi existovala, aby byla, protože je potřeba vydat nějaký zákon a to někdo musí udělat, že? A podle toho se nastaví určitá pravidla, ta pravidla nějak v té společnosti fungují, jo? Čili to je, ta moc není jako špatná. Akorát jsou tam, že pokušení, jak to vydáme, a viděli jsme v minulosti toho zneužití, že? Takže já doufám, že se to u mě neděje a že to nikdy sedít jaksi nebude, proto jsem tady, jsme vytvořili s přáteli tady to představení jako jakési varování pro všechny i teda pro nás. Stačí? Ne. Aha. Takže co já vlastně v tom senátu dělám? Senát je trošku něco jiného než dolní komora parlamentu, což je poslanecká sněmovna, protože senátor je skutečně, čemuž jsem na začátku nevěřil před rokem a pár měsíci, že senátor může být skutečně svobodný. A musím říct za ten rok, protože já se v politice pohybuji pouze rok. Jo, já jsem předtím v politice nebyl, žádné komunální a... Přišel jsem k tomu doslova jak slepej k houslím, když mě vyzvala KDU ČSL, aby za ně kandidoval do senátu. No, takže za ten rok, co mám tu malou zkušenost, tak můžu říct jednoznačně, že na mě nebyl vyvíjen žádný nátlak, jak musím hlasovat, jak nemám hlasovat, co mám dělat, co nemám dělat a že skutečně můžu si podpořit, co chci, uspořádat si, co chci a hlasovat skutečně, jak chci. A když se podíváte na to, jak třeba hlasují lidovci v senátu, senátorští, tak je to někdy, je to velice diferencované, každý opravdu hlasuje jak podle sebe, jo. Jinak senát je složen z 81 lidí a je to celkem korektní prostředí, když každý si hlídá to svoje ideové zaměření, pravda. A musím říct, že mnohý se nevyznám, nevím, co mají jaksi svoje priority a co mají třeba i za lubem, to nevím, ale musím říct, že se tam najdou osoby, se kterými asi rozumím. Jo, jsou to lidi, se kterými děláme společně nějaké akce, které si myslíme, že jsou správné a těch lidí tam pár je, abych tak řekl. Stačí? Jo, to bylo dobrý. To jsem rád.
Tak teď mě napadlo, když tam vidím orka, ano. Tam někde, ano. Tak ty se s ním znáš, viď? S orkem já se znám, ano. No dobrý, tak to víme už, jako tady... to jsem řekl, ale jako, jak dobře se znáš? Tak s orkem se znám velice dobře, protože orko i já jsme ministrovali, já ještě dosud ministruju, v kostele svatého Tomáše. A v době totality pod ministranským konventem svatého Tomáše tak vznikla taková skautská aktivita. Já jsem byl skautem již v roce 69-70, poté byl, jak jistě víte, skaut zrušen. Ale my jsme v těch 70. letech započali jakousi skautskou činnost na jedné chalupě, který nám propůjčoval jeden známý. A tam jsme prováděli tak skautskou činnost a orko je ode mě o pár let jako vzdálenější směrem k mládí. A takže já jsem byl jeho skautským vedoucím. Pokud teda nebyli jsme skauti jako takový, protože to samozřejmě totalita nedovolovala, ale co se týká toho skautingu a z té skautské činnosti, tak to byl tady samozřejmě skauting. Takže orko, jsem měl tu čest být orkovým vedoucím skautským. Orko, je to pravda nebo ne? Říká, že bohužel ano. Pokud jsem to dobře zaslechl. No. No. No jasně, ale když si čteme knížky od Orka, ano. Někteří, tak vždycky jako, tam je věnování vlastně papouškům. Já jsem taky z toho pochopil, že tobě a tvé ženě. Ano, tak to věnování není vždycky, ale to bylo jenom v jedné knížce, pravda. Potom jsem si to už asi nezasloužil, tak už to dával jako jiným, takže asi jsem se nějak jako adresát neosvědčil, pravda. Takže to byla jedna knížka, ano, takže to bylo věnováno mně a mojí ženě Marii, Máně, nebo Maríně a tak dále. Další přezdívky nebudu říkat. A takže toto nám orko věnoval a měli jsme tu čest tedy být jmenováni na jedné z předních stránek jeho knihy. Dobrý. Dobrý, no, takže dobrý. Tak, no, dál. No, takhle. My jsme si na tebe nachystali každý jednu otázku, to jsi pochopila, teda jednu a brácha taky jednu. No. Tak asi ti to zkusím předat. Ale možná ještě k těm skautům. Možná to asi zapomněl. Možná ještě k těm skautům, jak jste to u Tomáška dělali, protože to jako i po 90. roce byla docela dobrá líheň, jako v Brně teda skautská vůbec jako taková ideově. Ideově v pořádku. Tak jak jsem zmiňoval tady, ty prázdninové pobyty na té chalupě toho člověka, který se jmenoval Lodivod, tak z toho potom vyplynuly tábory, protože Lodivod pracoval s jedním mužem, který pořádal tábory pod Svazarmem. Protože po 68. nebo v tom 70. roce, když skaut byl zakázán, tak se skauti skryli buď to pod Svazarm, čili se stali z nich zalesáci, anebo se skryli pod, myslím, že se to jmenovalo Zeměpisná společnost, a taky se skryli někteří pod Pionýrem. A snažili se provádět v rámci možností tu skautskou činnost. No a ten spolupracovník, kolega toho Lodivoda, tak nabídl, že by nám půjčoval tábořiště a veškeré vybavení potřebné k tomu táboru. A tak se taky stalo. Takže myslím, že od roku, myslím si 81 nebo 82, přesně to nevím, tak jsme začali jezdit na tábory klasické, řekli bychom skautské, do přírody ze vším všudy. Jo, čili jsme opustili už ten model té chalupy ve skále, vesnici Skála, a začali jsme jezdit na ty normální tábory. No a potom samozřejmě po revoluci, tak už se to legalizovalo všecko a už ty tábory fungují stále tedy dál vesele.
A teď ta moje otázka. Já se tě chci zeptat už od včerejška. A on to pade trošku jako napřímo takovým jako hezčím směrem ty otázky. Já se zeptám zase znovu od podlahy. Jak se ti jako kdyby skloubuje, jako kloubí v tom životě ta tvoje punková duše s tím veřejným životem? Protože ty jako senátor musíš vystupovat jako kdyby v nějaké roli, v nějaké jako kdyby úrovni nebo prostě na tvým veřejným vystupování, ale přitom tvoje myšlenky, tvoje myšlení, tvoje činy a hovoří úplně o něčem jiným. Jak se ti to jako kdyby dává dohromady, jak s tím máš jako kdyby zkušenosti, tu konfrontaci tady takovouhle? Já si myslím, že člověk má být sám sebou a má být stále stejný. Jo? Čili jestli ty nazýváš moji punkovou duši a tak dále, tak je to jakási moje charakteristika, jakási moje vlastnost a jakási stavba mé osoby, ale co se týká třeba senátu a dalších věcí, tak to jsou normální role. No to nic není. To je normální role, to chodí do zaměstnání jako vy všichni ostatní, jo? Čili tam na tom myslí. To jsou role, které člověk v životě zastává, buď to hraje dobře, nebo nehraje. Jo? Čili tím nemyslím pejorativně, že by to nějakým způsobem hrál, nahrával, přetvařoval a tak dále, ale máte roli dát to, co je potřeba. Že? Čili pokud tedy senát je vymezen určitým způsobem, byl charakterizován a tak dále, no tak se tam chovám jako senátor. Jako přiměřeně. On samozřejmě může člověk jít i proti té roli, že? Jaksi, že nemusí splňovat očekávání zadavatele té role. Jo? Čili může být třeba někdo pedagogem, jo? Který nesplňuje třeba klasické představy lidí o pedagogovi. Jo? Čili může být i senátor, který taky třeba nepředstavuje klasické představy lidí o senátorovi. Jo, takže ten zadavatel role, což může být i to obecné mínění, tak zkrátka může se lišit od toho, jak teda ten dotyčný potom tu roli uchopí. Děkuju. Pro mě je to právě strašně inspirativní, protože já si myslím, že ty role můžou právě přinášet tu moc a ta chuť po té moci právě může někoho změnit, ale ty jsi to právě dokázal a ty to dokážeš držet a to je pro mě inspirativní, protože nejenom, že o tom jako kdyby říkáš, mluvíš, jako kdyby děláš hry, ale ty to žiješ, což je strašně krásný. Děkuji ti za to. To je to. Člověk má to zázemí a vlastně ten svůj život pořád stejný. Jo? Čili je to mezi třeba tady přáteli, s kterými jsme to představení sehráli, je to ve škole na Big, je to rodina a tak dále, čili ta kutva je pořád v Brně. Jo, nezlobte se, ale je to v Brně. takže já opravdu jezdím do Prahy pouze pracovat. Jo, takže a potom, když se vracím do Brna, tak jsem doma a tam se opět tak nacházím. Takže říkám, je to zaměstnání jako každé jiné. Děkuji moc. Já bych teďka předal slovo, jestli chce někdo se zeptat z publika, z pléna, jestli má někdo nějakou otázku. Jestli si někdo nerozmyslel během tady našich otázek s panem, co jsme tady dali. Tebe, pane? Ne. Má někdo z vás nějakou otázku? Protože si myslím, že určitě je na co se ptát, ale pokud nikdo z vás žádnou otázku nemá, tak samozřejmě zde některý čas tam chvilku asi bude, takže určitě ho můžete tady si odchytit, můžete se ho zeptat na cokoliv klidně soukromě, pokud se bojíte zeptat se tady takhle před plným sálem. Jo, jako teď. No, my budeme tady teď stěhovat ty kulisy a tak dále, takže se nějak promítat. Ne, Zdenku, tak jsem to nemyslel. Kdyby ti nechtěli pokládat otázku, tak aby jsme na ně viděli, že můžou jít do předsály s mikrofonem, můžou ti položit a tak jako. No. Já si myslím, že oni se nebojili, tady se není čeho bát, nebo se tebe bojí třeba, nebo... No, ne, mě ne, jako mě ne, ale tak jako senátora už tady dlouho neměli. A takovýho. Zdenku, tak dobrý. Tak vymýšlejte, teď to prčí tady mladí lidi, chytrý, všechno. Vy jste zajímavý, ale já když jsem si četl různý ohlasy na tebe, na tvá vystoupení, je to fakt divný. Jako. Já jsem si říkal, asi jsme v Německu, nebo co? Oni tě docela ty lidi mají rádi. Tak. Je to možný, je to normální vůbec? Oni se přetvařují. Tam vidím nějaké ruky? Ne. Františku, Josefe, ne. Kubo, Janku, Pů, Martina, jasně, Martin. Martin? Tak pane senátore, já jsem absolvoval biskupské gymnázium, bohužel těsně předtím, než jste tam vy nastoupil, ale chtěl bych se zeptat a v podstatě tu stejnou otázku bych směřoval i na Orka, pokud ta možnost bude.
Vezmeme Orka dopředu, aby jsme tady byli jako ve vší ne, parádi. To není nutný, on mi to pak někdy pošeptá za sloupem. Zkrátka mě jde o to, jestli je nějaká možnost, abyste víc rozšířili ještě svoje angažmá právě za tou katedrou. Protože si myslím, že to je ta nejlepší možnost vás dva vidět před tou tabulí. Orka jsem dokonce viděl jí sedět na tabuli při hodině. A myslím si, že to je u vás dvou strašně důležitý, aby vás ty děti viděli úplně tváří v tvář, jako přímo při té hodině. Nejenom v televizi už teďka, protože jste oba tak známí, že jo? Takže pokud ta možnost je, tak já jsem určitě pro. Tak samozřejmě, když mluvím za sebe, tak ten život ve škole je pro mě velice inspirativní a velice obohacující. Člověk zjišťuje, jak vypadá svět. Když se nestýká s mladými, tak mu unikají některé věci, kam ten svět směřuje a podobně. A chtěl bych podotknout jednu věc, že nejvíc člověk získal a nejvíce dospělo k nějakým i třeba úvahám a k nějakým závěrům, a když jsme nebyli ve škole. Čili to se odehrávalo na výletech, odehrávalo se to, když se dělalo představení, a to bylo to nejhodnotnější, co z té školy vyplynulo. To učení, to je taky pěkné, že před tou tabulí, ale je dlužno říci, že škola už neplní tu klasickou funkci zdroje informací. Ale že těch zdrojů, těch informací je v dnešní době celá řada, ta škola je jedním z těch zdrojů pouze. Takže učitel už nemá, tedy na tom učitelovi už to jenom nestojí, že když to neřekne těm studentům, takže oni se to nikdy nedoví, se dozví stejně jinak. Jo? Čili to jsou ty informativní, ta informativní stránka věci, ta jaksi učitelská, klasická, ale pak je nezbytné, aby se odhrával ten život s těmi studenty a případně ex-studenti, protože to jsou většinou, z drtivé většiny, ex-studenti biskupského gymnázia, co tady byli na pódiu. Jo, takže ty věci, které se dějí kolem, tak ty jsou nejdůležitější. Nevím, jestli by to Orko potvrdil, ale myslím, že jsme o tom mluvili, že toto vždycky bylo pro nás velice cenné a na to jsme stavěli. Tak jestli jsem takhle. To rozšiřování té činnosti učitelské, pedagogické, tak jde už jenom do určité míry, protože ono opravdu to jako skloubit tyto dvě věci. Já tam ještě jsem na biskupském gymnáziu, ale dal jsem si tam jenom takový malý úvazeček. Tak děkujeme za vyčerpávací odpověď jako pedagog pedagogovi. Má ještě někdo z vás nějaké další otázky? Jo, no. Fík. Dobrý den, já jsem teda Fík a chtěl jsem se zeptat na jednu otázku, že vlastně vy říkáte, že jste jako senátor, že to je normální práce, ale já to trošku vnímám, že vlastně vy jste byl zvolený za nějaký obvod, ne teda můj, takže mě nezastupujete, ale zastupujete konkrétní ty lidi z toho senátorského okruhu, takže de facto vy jste jakoby jejich takový hlas a jakože mluvíte za ně, tak jestli jako když něco prosazujete, jestli spíš jako mluvíte za sebe nebo za ty lidi z toho konkrétního kraje, jestli třeba máte nějaké konzultace s těma lidma, jestli nějaké hodiny, jestli vám píšou maily, jak se s nima jako v kontaktu a jestli třeba nikdy nehlasujete proti vlastnímu přesvědčení jenom proto, že to ty lidi z vašeho kraje chtějí. Díky za tento dotaz. Tak ten tlak voličů je neustále přítomný, aby člověk nesklamal. Čili já věci nedělám s výhledem na to, že bych chtěl být znovu zvolený. Ne, to nedělám. Čili pořád chci být v tom svobodný, abych dělal všecko podle svého přesvědčení a podle svého svědomí. To říkám takto. A myslím si, že ti voliči, že pokud tak můžu uvažovat, že mě dali hlas proto, abych se choval
dle svého svědomí. Či to je ta vůle voličů. Či oni mě zvolili, že jsem asi jim reprezentoval nějaké hodnoty, něco, a věří mě, že budu ty hodnoty vyznávat i dál. Jo, čili já můžu klidně jednat podle svého svědomí a podle svého přesvědčení. Může to samozřejmě narazit, čili někteří lidi samozřejmě třeba jsou kritičtí, ale je to tak, že nemusím se nějak stylizovat a můžu to opravdu vyhodnotit věcně, jak tedy se mě ta věc jeví, jo, jak to posuzuji, jak to vidím, a podle toho budu to hlasovat anebo uspořádat nějakou záležitost. Čili to jsem chtěl říct, jenom ještě tu věc, že senátor tedy samozřejmě má tu aktivitu zákonodárnou, ale zároveň by měl, a je dobré, aby pořádal různé věci, které reprezentují ty jeho hodnoty. Takže bych uvedl třeba příklad, tak v poslední době jsme s Jirkou Šestákem, kolegou senátorem, tak uspořádali veřejné slyšení v senátu na, co se týkalo otázky masových hrobů, vyplývající třeba z ďáblického hřbitova, kde byli pohřbíváni, jak možná víte, představitelé druhého a třetího odboje, a za komunistů tam bylo smetiště, a teď se to nějakým způsobem upravuje, aby to bylo pietní místo, už se na to pracuje, ale aby se to ještě dotáhlo do konce. Takže třeba tady tohle. Nebo když se jedná o problém třeba tady třeba hradu pražského a představitele, který tam teď jako je, takže tam si taky rád jako účastňují nějakých aktivit, že? A nebo když se právě jedná třeba v regionu o nějaké záležitosti, tak právě považuji za důležité, abych tam právě mezi těmi lidmi byl, což třeba je příklad toho, když, já nevím, 1. května byla akce Brno blokuje, čili blokovalo se Brno proti tomu, aby tam procházeli neonacisté tím Brnem, takže toho je potřeba se zúčastnit, aby ti lidi viděli, že opravdu člověk nesedí někde jenom na židli a je vzdálený od těch lidí, ale aby se to, a já se to zúčastňuji rád, či mě to nedělá jako problém, a naopak se to zúčastňuji radši, než nějaké toho sezení na nějakých schůzích. Jo, čili to je důležitá věc, aby se člověk účastnil právě tady těch akcí, které jsou v tom Brně pořádány, nebo v tom svém regionu, a aby uspořádal i takové akce, které reprezentují ty hodnoty, protože já si osobně myslím, že lidi mnohdy víc zajímají ty hodnoty, které zastává ten politik, než to, že se zúčastnil nějaké politické akce či něčeho podobného. Ještě jsem chtěl něco říct, už jsem zapomněl. No. Jo, to si, ano, čili ještě k té otázce těch hodnot, zastávání těch hodnot, tak třeba teď bylo 18. prosince shromáždění v Brně k připomínce Václava Havla, Krátké kalhoty, si to možná zaslechli, jo, čili kdo chtěl, tak si zkrátil kalhoty na připomínku Václava Havla. Byl takový menší meeting a tam nebylo zmiňováno to, že za jeho působení, že jsme třeba vstoupili do NATO, do Evropské unie a co všechno. Ale vzpomínalo se to, jaký to byl člověk, jaké hodnoty vyznával, co napsal. Ale nebyly tam zmiňována ta... Čili těm lidem víc podle mého soudu mnohdy, nebo ti lidi mnohdy vyžadují raději tu postojovou věc u těch politiků nebo u těch, co jsou jaksi víc vidět, než zkrátka třeba i ta nějaká ta politická aktivita. Jo, za Václava děkujeme, taky scout, že jo? Že to byl taky scout jako Havel a 3 roky, co zemřel? Před čtyřma. Čtyři. Ano, oni to byli 3 teďka. Tak teďka logicky 4, že? Logika, jasně. Hele, Zdenku, možná, pokud se někdo nepřihlásí, dáme poslední. Ano? Já. Polož, já to zvednu. Jo. Včera jsme vlastně s Ládisem chviličku tady na tohle téma hovořili, migrace.
lidé, kteří jsou opravdu těžce na tom. Jak to vidíš ty? Já jako neříkám, že to je úplně otázka asi na senátora, ale ty to máš docela jasno, že jo? Ale tak je, já si myslím, protože přece jenom senátor, i když tady ty věci kolem ošetření tady těch událostí, tak je spíše záležitosti výkonné moci, to znamená hlavně ministerstva vnitra. Ale my jsme ve senátu založili takovou platformu na jaksi napravování těch určitých mýtů, které kolem toho těch uprchlíků fungují, taky vůči těm nenávistným tendencím, xenofobním tady těm postojům. A udělali jsme takovou schůzku například s nestátními neziskovými organizacemi, aby nám popsali tu činnost, kterou provozují v oblasti té uprchlické krize. Pak jsme udělali setkání se státním sektorem versus tedy ten nestátní, protože tam dochází k určitým konfrontacím a k určitému napětí. A pak jsme ještě jednali s ministerstvem vnitra samostatně, aby nám popsali, jakým způsobem to dál chtějí ošetřovat. A takže toto je ta věc, kterou v senátu jsme založili a je tam asi v té platformě takových 20 senátorů. To je ta jedna věc, ale zároveň si myslím, že by člověk, pokud chce se fundovaně vyjádřit tady těm věcem, tak by neměl být odkázán jenom na média a jenom na zprostředkované informace. A proto je potřeba to vidět na místě. A tak jsem se vypravil před Vánocemi do Šidu, což je město na chorvatsko-srbské hranici, na té srbské straně, kam vlastně svážejí ty lidi, kteří se ocitli na, já schválně říkám moc uprchlíci, protože se mi spíš líbí, že jsou to lidi, kteří prchají. Ale víš, a takže oni se ocitnou v tom Srbsku a oni potom sváží autobus sama do toho Šidu a tam potom je vlakama převáží do té chorvatské hranice a tak oni se dostanou na to území Evropské unie. A my jsme tam odpracovali ještě s přáteli v rámci české skupiny dobrovolníků, která tam funguje v tom Šidu, jednu směnu, jenom jednu směnu, víc jsme nějak nezvládli, bylo to o víkendu, a právě ve prospěch tady těch lidí, kteří jsou přiváženi do toho Šidu a rozdávali jsme jim nějaké ošacení a pro děcka plinky, když se zjistilo, že třeba to u nich není dostatečné. A je potřeba vidět ty tváře, jo? Čili je potřeba setkat se s těmi živými lidmi, aby člověk věděl, že jsou to lidi. Čili mezi těmito lidmi, kteří sem přicházejí po té balkánské cestě, tak nejsou žádní teroristé. Jsou to lidi, kteří samozřejmě mají svoje důvody, proč semka jdou, ale s mnohým z nich je potřeba jako opravdu pomoct a zkrátka je zabezpečit tak, aby no a taky, aby ty naše hodnoty, že, které vyznáváme, křesťanské, tak aby byly naplněny. Že? Čili my nemůžeme se točit zády k tomu těm potřebným lidem. Takže to jenom říkám tak, že vždycky se snažím, abych měl nezprostředkované informace, abych se podíval na ty věci zblízka a abych si udělal, jak se říká, takovou tu empirickou sondu. Tak, děkujeme moc. Máme tam ještě poslední dotaz, tak ještě dáme prostor, ne, pade? Tam se ještě někdo zhlásil. Tak, proveď rychlý výběr, já se nebudu dívat, já se otočím. Takže, STB vás chválilo. Jo. Děkuju, Martin Tomis, středisko Šenov. Já se ještě chci vrátit k tomu tématu, jak chutná moc. Vy jste říkal, že to představení bylo spíše o tom zneužití moci. Mě by zajímalo jako vás, jako představitele moci vlastně tady u nás, jak vám osobně chutná ta moc, nebo za tu dobu, co jste senátorem, jak vám to zachutnalo?
Já, abych pravdu řekl, tak já se necítím, že bych měl nějakou extra moc, že bych mohl jako nějak... Já pracuji jako, nebo řekněme, vytvářím činnost v rámci zákonodárné moci. A čili nemyslím si, že bych nějak tu moc nějakým způsobem chtěl uzurpovat nebo nějakým způsobem bych si v ní liboval a tak dále. Já tohle dění nejsem, abych se nějak cítil jako být nějakým způsobem víc než všichni ostatní a dával to najevo. Já Bohu díky to v sobě nezjišťuju, kdybych to zjistil, tak by to bylo velice nepříjemné, ale zatím jsem to nepocítil, to znamená, já to ani jako neokusuju, já to neochutnávám, abych tak řekl, abych zjistil, jak to chutná. Jak říkám, já to beru jako určitou roli a určité zaměstnání, které mám spojený s tím, že člověk zvedne ruku a třeba ten zákon bude fungovat, nebo dá návrh nějakého zákona. Teď se chystám na ten návrh zákona, co se týká těch zdvopů, těch zařízení pro děti vyžadující okamžitou pomoc, což jsou nejzáměšné klokánky, které všechny, ať už pracují pod charitou nebo pod obcí, pod krajem, pod fondem ohrožených dětí, všechny mají finanční problémy, takže teďka budu dávat návrh zákona, aby byl upravený, co se týká toho financování. Takže jenom tak mimochodem, jako ještě tak, co třeba teď dělám. takže to beru jako věcně, že je potřeba té věci pomoct a že je příležitost tomu, aby se to prosadilo. Jo, čili toto chápu jako tu moc. A potom je to nemůže nějak zachutnat. Spíš je to taková divná práce. Jo, čili je to práce právě, je to práce jak každá jiná, protože někdy ta práce člověka baví, někdy ne. A jak co? Jo, čili to má spousta aspektů, spousta dimenzí a někdy člověk jako to nechce dělat a někdo se chce dělat a tak se tak člověk míchá, tak to jako tak pokračuje a pak skončí to volební období a člověk nemáš. A pak člověk bude tím důchodcem tady, který naletí tady na ty. Jo, jiná, to je ta moc třeba, ta moc, že je ta, to mluví o té politické moci, ale třeba tady ta moc, která tady byla vyjádřena těmi šmejdy, jak se říká, že to samozřejmě všichni známe, jak to ti šmejdi dělají tady s těma podvodama, zvláště na ty důchodce. Takže toto byla jedna z těch mocí, to znamená, když už jsme tu úvahu... Nemáš, ne. Kolik hodin? Dobrý. No, takže oni mají hlad. A kdo jiný by je nakrmil než senátor? Takže tím pádem se s vámi loučí a musíme jít nakrmit. Děkujeme. Díky. Kdybych byl opravdu ten punker, tak bych řekl díky, volové. Děkujeme i my tobě. Ať se ti moc daří, ať pořád neseš tady tu krásnou myšlenku, ať inspiruješ ostatní a děkujeme. Děkujeme za všechno. Díky moc krát. Zdeněk Papoušek. Ať se vám vydaří tady ta akce krásná.